Vystoupení hudebního tria L Team se středověkou hudbou navodilo nádhernou atmosféru na prvním nádvoří v zámku Nový Hrad v Jimlíně u Loun. Tradiční oslava Velikonoc sem i tentokrát přilákala davy lidí ze širokého okolí. Kromě popularity zdejších akcí tomu nahrálo i nádherné počasí. Já když jsem přijížděl, tak už i dole v obci v Jimlíně už bylo všechno kolem silnic obsazeno, všude samá auta. Takže si myslím, že dneska tady může být i 5000 návštěvníků a to určitě bude patřit k rekordům při akci, které se na Jimlíně na našem Novém Hradu pořádají. Nový Hrad, který je příspěvkovou organizací Ústeckého kraje, vzkvétá a v rámci velikonočních prohlídek nabídl i interiéry vyzdobené v duchu tohoto období. Navíc jde do nové sezóny s novými instalacemi v několika místnostech ve východním křídle. Je to třeba malá jídelna, pracovna s knihovnou, ptačí sál nebo spojovací místnost, takže to uvidí návštěvníci na prvním okruhu. Návštěvníci Velikonoc na Novém Hradě si užívali stánků s nejrůznějším sortimentem, ale například i prezentaci sokolníka s nádhernými dravými ptáky. Veliký úspěch sklidil vystoupení Flying Boys, komické gymnastické show, při které lidé obdivovali nejenom gegy, ale i skvělou kondici aktérů. Děti si pochutnávali na pamlscích, stříleli z luku i kuše, mohli si nechat malovat na obličeje. Letošní sezóna bude na Jimlíně zasvěcena jedné významné osobnosti. Třetí víkend v květnu nás čeká tradiční novohradská pouť, letos zasvěcena památce Gustava Adolfa z Várenzbachu, významného majitele Nového Hradu, který letos slaví dvě výročí narození, výročí úmrtí a my budeme slavit s ním v průběhu celého roku. Na Jimlínském zámku chtějí pokračovat i v tradici výstav. Ta letošní bude obzvláště zajímavá. 1. května začíná letošní sezónní výstava, která bude velmi netradičně umístěna v zámeckých a hradních sklepích. Nese název Drákula a ti druzí a bude velmi strašidelná, takže si užijou určitě malí i velcí. O tom, že Velikonoce na Novém Hradu dopadly na jedničku, svědčí i reakce návštěvníků. Krásný, dostačující. Jo, já myslím, že to bylo úžasný dneska. No, super, paráda, dětem se to líbí. A tak lze jen připomenout, že Jimlín je ideálním cílem rodinných výletů. Nuda tady rozhodně nehrozí.